Zdravíčko, vítáme vás u dalšího dílu ze série Play-Do a pekli hrají Play-Do-Craft s Play-Dem. Play-Do-Craft, ne? Je to tak? Play-Do-Pack, Play-Do-Craft. Já jsem počul Pride-Do-Craft, něco také. Takže Play-Do-Craft s Play-Dem a... A s těbou. Tak a opět to lehce řídí Play-Do dnes. Je, tam nechci jít, já se musím přepnout za včasu. Řídí to dneska Play-Do, protože jsme zase na měsíci, kdy já to neznám, a budeme stavět obytnou část. Tady tu část, kterou jsme postavili v minulém díle, jsme prohlásili za technickou budovu. Dělou strojovně alebo něco také. A takové věci. A budeme stavět do portál, aby jsme se dostali zpátky. To je jedna věc. A tu obytnou budovu. Takže za prvé by som si prosil od pána učiteľa vysvetlenie tohto silable aluminium wire. Áno, tak to mi bylo vysvetleno, že mám vysvetliť, že to je spôsob, jakým se dá protáhnout drát, aby nešel kyslík pryč. Normálně by to vlastně byla díra, protože by to procházelo skrz kostku. A takhle je tu chytrá kostka, sealable aluminium wire, která utěsní se kolem drátu. Tak. A totiž on to berie torčky a všetko, ako keby tam nebol blok. Takže ono to detekuje len celé bloky, čiže ani dvere klasické sa tu nedajú dať, pretože to berie ako, že to je malý blok. Aha. A že je v ňom diera. Aha, ako full blok, to musí byť takový ten, jo, jasné. Takže ja som chcel teraz postaviť teleportér, šup ho sem. No jo, teleportační vec, to je taková brána. 5, 6, kde je 7, taková základní kostka jménem teleporter. 9. A kolem ní je 9 dalších teleporter frame. 1, 1, 1, 1. Například jsem nastavil heslo vnitři, když to otvoríš takhle vidno. A v té středové kostce se to nastavuje, a to se nastavuje takzvaná frekvence. Takže nastavili jsme 1114. Jo. A napájení to má jo, skrz ten hliníkový drát, co jsme vlastně provedli. Jasné. Tak jo. A ono se to automaticky spojí s jinou takovou věcí, která bude mít stejnou frekvenci nastavenou. Může jí být hafo různých a každé vždycky dva musí mít stejnou. Já jsem v home. Home. A jsem v home. Ješ? Home, nové nákupné středisko. A kde jsi? Jsi u Beden? Já jsem tu na co někde. Co chceme? Jo, stavět tu prč? Portál. Kde jste teda vymyslel, že ho postavíme? Ten druhý protikus. Tu. Hledám, kde je tu. Nevidím pri tvůj ID. Thermal nikde. Expansion. Cože? Tam, kde je ta packovňa. Pod presně dolů. Presně dolů. Asi vím. Plackovňa? Já jsem teraz pri čistkách. No hej. Tam kde jsou packovňa. Stroje obráběcí a tak různě. Jsem ti v zádech na letnice. Viděl jsem. Wow, mám přesně 999 zlata. Hezky. Čo jsem to chcel? Jeden kábel, ano, samozřejmě. Ako se volá ten z mechanismu? No. Universal cable. Jo. Jedenkrát. Čuk, OK. Mám ho. Až se mu zapatlám a práší. Takže zase teleporter, jedna, druhé, třetí, čtvrté, bacha, ho buď odportně. Já to je šesté, sedmé, osmé, deviaté. Tak a teraz jedna, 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 ale ještě nechám tam to prázdné a sem dám zase tento montarf, aby to bylo jednotné. Aha. A teraz poslednou jednotku, juk a už je to. Takže tedy, že to vlezeš, tak ti to v blesku rychle hodí na měsíc, jo, ukáž. Jo, nice. Dobré. No, proč jsi v tomto portáli? Nether. Čo tu robí Nether kde portál? Kde se tu vzal Nether portál? To já ne. No nerozbíjej ho, zkus do něho vlézt, kam to vede. Když tak můžeš zase zpátky přece. To je portál dokonce široký, 2x2. Nechceš ho nechat? Nechceš ho zkusit, kam to povede? Já chcem si dát skôr. Další věc s těmihle portály je ta, že když
tím portálem cestuju, tak ten portál na druhé straně musí být unloadnutý. Takže například tady, že jo, na měsíci, když nikdo není, tak měsíc bude unloadnutý. Takže tady je položený unloader, který udržuje tady ten chunk nebo ty chunky v paměti aktivní, loadnuté, aby se dalo ze země cestovat sem. A opačně taky na naší základně na střeše je unloader, aby se odsud dalo cestovat zase na zemi, když tam nikdo nebude, tak by jsme se odsud zase tam nemohli dostat. Tam vidíte měsíčního zloděje toho obsidiánu. Ještě na obsidiánu, proč ne? Tak já zkusím jít na zem, že jako to zabubne. Pojď. Jo. Já to nechce portnout. A už jsem tu. Já to normálně portuju do portálu, nie do nedr. No však mělo být do portálu, nebo co? Nerozumím. No já vím, ale nie do nedrového portálu, no však, do klasického. No však teď nás to portlo do nedrového? Nás to portlo do toho tamtoho, ne? Ten nedrový... Ale já jsem viděl, že, jako, že ty si vylezl z toho nedrového. Aha, já jsem na měsíci vylezl normálně z toho právě. Z toho, tady toho. Teleportéru. Z mého pohledu. A zase se tam vytvoril nether portal. Zase, já tam zase jdu teď. No a zase já teď stojím v tom teleportovém. Celou dobu, ještě jsem se s něho nehrnul. Pojď se podívat k němu. Tak ty stojíš teraz nad tím portálem. A pojď teda k tomu teleportovému. Tak se pohni. Já právě nechci, ať přijdeš ty sem. No já jsem při tom no, teleportovém. No a vidíš mě? Já tě vidím. Ne, já tě vidím tamto někde prežná. Teď jsem tě uviděl, když jsi přišel, teď jsem se pohnul. A jsem tu, vidíš mě? Kde je jsem tu. Teď? Já jsem ti za zády, já stojím před tím portálem, teď jsem s něho vylez. Nedrovým. Ne, teleportovým. Já tu vidím, že ty jo, tak to je zajímavý error. Já tu chodím prostě kolem portálu, teď jdu na střechu toho té kyslíkovny, jsem u Changloadru. No teraz je už hore, hej, při kyslíkovně. Tak někde, jo, někde tu je, tak to je zajímavý. Tak no. Máme toho zdroj, že jo, obsidiánu. Stačí, abych prošel ze země na měsíc. Zajímavé. Máme 14 to obsíku. To je divný error. Dobře. Jsem se jak myslím nestretol. Zajímavé. Ale tak pořád nás to dopraví tam, kam potřebujeme, tak budíš. Takže jdeme stavět ten. Aha, hlavně jsem si zapl důležitě stopky, já nezapl. Stavět tu obytnou část. Kde jsi ty zase, ty už tě vidím. Je, já jsem se namočil do tohto savage.name. Žumpy. Hej. Takže kde máš představu, teda jakou obytnou? Nevím, proč má ten nether portal dost nervózňuje tam. Ne, ne. Tak prieš, něčo mi tam nesedí, že proč tam je nether portal, hej? Ach, já nemám kyslík, haha. Musím zobrat nějakou tu flašu. Tady budeme asi vyrábět nějaké ty, že? Special dveře na ten kyslík jsou, předpokládám. Hej, do toho nového domčeka. To taky, i do té kyslíkovny asi, jestli tam budeme chodit. Takže co teď? Pojďme stavit. Já si tam robit zatím tento hlavní tank. Aha. OK, já jsem si zabral tě dvě náhradné, co jsem si dal. Ještě že? OK, takže jde sa. No, kde budem stavět a co, jak ti mám pomoct? Nevím. Když nic, tak to budu točit aspoň. Tak kde by som to poslal? No, tak to je rozkopané pěkně celkom. Je to až tak teraz... daleko, já si myslel, že tady někde vedle, ne? Že právě ten kyslík jako... No já vím, veď. Jo, já hledám město, kde bychom mohl vykopat ten montar zase. A jak velký no, prostor potřebuješ, nebo co? Budeme stavět navrch nebo pod zem? Jo, to je na každém teraz. Hlasovaně. Nemáš ještě představu, teda, jak to bude vypadat, jo? No a jak velké to je, co tam budeme všechno mít potřebovat, nějaké přístroje a tak? Nějaké přístroje, další kosmodrom. Aby jsme se dostali na Mars. Kosmodrom je vedle, ne? Ten je jako venkovní. No a ale já bych ho skoro vnitřně. Tam kopeš matroš, nebo tam to chceš dělat?
Kope matruš. Jo. Mám stack a 23 montarfu. Takže vlastně dva stacky a 23, no to bude OK. Já jsem před odletem právě tvrdil, že už mi dochází krumpáč, tak uvidíme, jak to dopadne. Ne, ne, já už jsem nakopal dva stacky. Mám tu ještě kopat, máš dost. Mám 2,5 stacku, to snad by malo by stačit. Nad hlavou nám svítí slunce a země. A do toho ninja play doletí. Takže kde? Tady to chceš zarovnat? Asi jsem pochopil. To je materiál. Stacka 13 by mohlo být. Tady zarovnat? Takhle? V té části? Nebo jak to vidíš? Ne, já bych to urobil taky trošku jako kdyby nad zemou, alebo tak. Jako na nožkách nějakých, nebo? Na stračej nožke chatku, ano. No. Na měsíci jak dělaná. Jak to myslíš nahoře? Nevím. Já bych udělal kocku a hotovo, jako, ale nevím, jaké máš představit. Já jsem to, alebo mám nápad, můžeme to robit i pod zem, vidíš? No, můžem, tam se dá zvětšovat, že jo, dobře, to asi jo, no, ale... Tam to je těž, OK. Jak prostě schody jenom, tak, kašlem na to. Mhm. Schody, máme příliš výkonné krumpáče. To bude asi nízko, já bych tomu dal, ať máme rezervu výšku aspoň 5. Co ty na to? No, já jsem to chcel takto a potom ještě trošku hlubšie to zakopem samozřejmě. Ale mám se dost těžko, už mám kopet ten stone i s tou rukou. Já si to zkusím nějako... Výšku 3, ruka. Výška 4, tak ještě jeden schod. Pickaxe mám a overclock na maxime. Čiže... Takhle bych to nějak vzal. No ale zatím nám stačí nějaká tady jeskyně, něco asi. Zatím nám stačí nějaká jenom malá... Jeskyně, ano. Prozatímní. To aby som to veľmi nezväčšoval, bo ono to môžem maximálne nejakých tých 10x10, alebo tak. Co? Kvôli no, vzduchu, jo? Ne. Hej. Potom tam treba druhú miestnosť už. Takže schody budou v rohu? Mám to tady takhle za zdi. Mhm. Tady zavřeme díru, tak. Mhm. 10x10 uděláme. Nevím, či 10x10 právě, že skôr menej by som to dal. Tak to asi ako to je teraz, bylo nejlepšie. Tak já to zase zpátky zastavím. Že já sem dám tu C-Label Oxygen blbosť. Nedám. Sem tiež nedám. Kde by sa to dalo normálne dať? Asi nikde. Co hledáš? Co nejde? No ako to sem napojiť, pretože normálne tu nevidím žiadne riešenie také. Jdu se podívat. Jak to? Co? Vlastne tu nadám hore kabel a OK, už som to vyriešil. Už problém je solvit. Label Oxygen Pipe Montarf a odtiaľ toto budem ťať. Vnútri som mal bol zapojený kábel a nevedel som, že ako to tam mám napojiť. Wow. Vidím to meteor, stalo? Asi spadl meteor. O, to je super, budeme potrebovať. Já ho nevidím, ale... Aha, vidím. Táto kocka, čo tu na... teraz... Hej. Strelia. Máme, yes. Nekopal zvoňák?
Hej. Na to musíš mít lepší krumpáč, že? Jestli si to vzpomínám. No, ten hividatý. Jo, až tak. Ardit od téhle srandy. Počkej, hividatý pikex, jo, to je nějaký special. Ten je ten s tím nejsilnějším kovacím blbcom. A teraz mi napadlo, jak se to volá. Ale to není z Tinkersu nějaký ten Arditový, nie, nie, to je z Galakty. Special, že? Jo. Galakty, Craftu. Takže, co já teď? Mám už od prvého dílu asi. Jo, vím, že právě no. Je, to nám vytěkla voda. Na měsíci? Jo, to jsme si tu dovezli, že jo? Zadám, co to kvapkalo a... Čo píplo? Teď mi mobil, no, ještě píplo. To je dneska plné zvuků, ta... ten díl. Pojď sem, nech to zavřem. No. Tady bude přicházet kyslík, ne? Nebo něco? Nebo co jsi tam dělal? Jo. Trošku jsem to zasvětlil. Aby to nebyla tma, alebo nič nevidno. Počkej, tady nefunguje F7. Počkej, Dovo. No dobře, no. To jsou ti s těma rukama. Vandalismus. Tady chybí a tady nadbývá. Tady nepůjde, že? No on si jo, to, oni se on si to ruka. On si to ruka tak dodá sama, prostě. Stále to dává tohle bych, na... Tohle nejde? Určitou os. Místo toho? Stále to dává smerom na X osu. Čiže na Z-kovou a vlastně... Sem nejde? Na... Sem nejde, on to prostě hodí sem, lebo to je nejbližší X. Všade, kde je v rohu, tak to hodí na X-ovou os. Jo, takhle. Víš, hodím no to sem. No to z dalšího, ne? Hodím to sem, prostě jo, a on se to otočí. Takže on si ho stále tak dodá. A mně je na to řešení velmi. Okay. My máme to osvětlené pěkně zeleno. Asi tak tematicky nahodím zelené osvětlení, sekunda. Blé, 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 nevidí mě, blé, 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 blé. Playdo je odpojený. Kýš, kýš. Jaký jsem zpět. Tak co kyslík? Bol som aj na chvíľku preč, aj som si zapol už hneď zelené svetlo hore na izbe. Aha. Máš na RGB voliteľné? Hej. Jo, jo. Přítelkyně teď objednala taky z Alibaby, nebo odkud? Z čoho? Alibaba, nebo AliExpress, nebo tak nějak z Číny. A asi to druhé. Jo. Nějaké taky letkové s dálkovým ovládáním na RGB, ale myslím, že jsme to ještě ani nezapli nikde. Už to je dlouho leží někde objednané. Dobré, kyslík. Já jsem to tak, že nejprve to bylo rok a půl doma, potom to bylo rok v úvodzovkách se to snažilo namontovat a potom no, konečně se to bude namontoval. U nás asi, no. To si dal. A co, pásek letkový nebo nějaká žárovka? Mm-hmm. Pásek. Letkový pásek. Ale celkom silný, jako dokážu osvětit celý priestor. Já si furt chystám, že tak si dám za monitor pásek, a že si, abych na oči lepší světlo. Já to mám připravené. Já to mám nad monitorom těž připravenou už vyštu všetko, ale ještě jsem se nedostal k tomu už 2 roky. Já to mám připravené v hlavě akorát tak zatím. Kde jsi teďka, uvnitř? Já hej, si vyměňám zase tě nádrže dýchací. No a jak to teda, jaký je princip? Nějakou trubkou se tu zavede ten kyslík, nebo... Prostě se to prokope, nebo nevím. No. Teďka máme, co, kde vlastně vyrábí, teď si to asi to musím znovu tady ujasnit. Či co, odkud vlastně do téhle místnosti jde kyslík? Od toho oxygen sealera. Já teraz ho beriem preč. No. Protože to do nás vlastně už nebude. Tady kyslík nebude, jo, teda. Tak a to mám bude jen prostě natáhnuté toto. A sem si dám, oxygen kompresor vlastně si dám do nového domčeka už. Chach. Tak, teraz budeme muset ťahat ještě kábel. Pojď von.
Já si to musím ujasnit znovu, anebo nic, dobré, já si to pak... No, idem. Jo, von, von. Okej. Čiže... Já mám kyslík na půl, co je zatím. Plus elektrika. Nějako... Je zase. Je zpábe. Tady. Tady jde elektřina. A v té trubce jde kyslík? Nebo jak to je? Aha. Nebo tu? To tu hodně kroutíš teda. No ani velmi ne. No tady kolem toho kousek jo. Tak to pře. Budem potřebovat ještě dva tě síly, lebo vlecičky. No. A? Mám něco vyrobit, nebo co? No, mám teda jsem povedal. Na zem? Jak se to jmenuje? Syllable, to najdu. Syllable, syllable oxygen, i aluminium, wire. Tak se portnu. Jsem zde, nejsem zde. Propadám se do podlahy, propadám se do podlahy. Už jsem to ještě stále se propadám do podlahy. Jsem naštěstí. Takže syllable věc, dobře. Pro neangličtináře lachtaní věc. Silable nemáme, aha, tak rovnou vyrobit, jasně. Mm-hmm. Lachtaní věc to nebude, ale je to trubka, která má na starosti prostě. Nebo lachtanu schopná věc, silable, silable, no. Tak. Vhodná pro lachtanou, no. Ale já s tuleňou. C-label, ty chceš C-label oxygen pipe? Oxygen plus aluminium wire. Takže jednu tu a jednu tu, jo? Aha. Takže oxygen pipe, to potřebuji oxygen pipe a tin decoration block, což je? Asi tam na bílo, protože už má to osvětlení blbně. Mám dobrý PCčku ovládací panel, takže. Successful. Už jsem se stával pomalý Šrekom. Jeden ten oxygen pipe teda bude stačit, jo? No hej, po jednom z každého. Tak to bychom měli tenhle. A aluminium. Low current stone, cobblestone, waterproof, uf, golden, aluminium. Tam potřebuji aluminiový klíček a tin decoration block. To jsi vyráběl do zásoby ty tin decoration bloky? To vůbec nevím, že je máme. Nebo jsem vyráběl já, nevím. Kde jsem kopal? Či? Kopal? Aha, dědině. No to se vyrábí ze stounu a compressed tinu. Tin decoration block. Ono se to generuje v dědině. Jo, takhle, dědině, jo, tak. Tak, mám ty dvě věci, takže se jdu zase portnout a znepokojivě vylezu z obsidianového portálu. Nebo vznikne ještě další, ne, vedle toho prvního. No tak to by bylo... Playdovi... A zase se propadám do měsíce. Playdovi na truc, by vznikl druhý, ne, je tam jeden, dobré. Tak, hodím ti bloky. Tady jsou za tebou, hola hej, Play-Doh. No, leží tu s C-label bloci. Mám tě donést tady u mě. Ty mě zase vidíš ještě u portálu pořád? Aha, sorry, já už jsem tady na střeše toho baráku. Už jsem se přesunul? Ne. Furt jsem u portálu? Já, bloky jsou tu, aha. Bloky vidíš, dobré. Tam jsem u nich stál já teď celou dobu. Tak to ještě... No teda se už za portou. Už jo. Tak zajímavé. Tak musíš se možná ty tady do toho portálu, aby to... se updatelo. Začalo fungovat. Dobře, aluminium, že to teda spopletím. Oxygen a aluminium. Tak to pivničně to tu bude. Já jsem se dostal do blbého něčeho. Schodu. Jo, tady trčí trubky, jo. Jedna je aluminium a druhá je oxygen. Jedna pipe. Oxygen. No. A my na ně napojíme ten silej něco. Oxygen sealer.
Čili Lachtaner. Nebo Tuleněr vlastně. Ne Lachtan. Sílet, OK. Jo, to tam na té kostce, že píše v ní. Jo. Check pending, starting, sealed. Jo, takže máme tady kyslíkovnu. Funguje všetko. Tady si můžeme v tom plnit tanky. Ještě ne. Nádrže, no ještě ne, ale budeme moci, až to plejdu v provozu. Napojeno na kyslík a napojeno na elektřinu. Elektřinu nemám, to musí plejdu. Kyslík jest, jo, už to má oboje. Electric i oxygen. Cool. A už zase to nemá oxygen. A už zase to má oxygen. Aby to trošku vyzeralo. Toto je dost divoce právě. Já bych to dal celé posunout dolů pod to rovně. Pod ty dvě trubky a místnost posuneme. Ty schody dáme jinak. Co ty na to? Sealed pořád, i když je tam díra. No, už jsem zastavil. Jo. Těch pár boků on to zvládne ještě zasílovat. Můžu to překopat jinak teda? Já bych to dal rovně dolů pod tu zeď. Já to robím už. Ale robíš někdy něco jiného, tam vůbec jsem nemyslel v té části. Tak to preč. Našu Lachtanériu. Oxygen sealer. To je. Čo? Toto je? Lítá ti nahoře kostka. Kde? Pravo od tebe? Ne, vlevo. Na světle se točí. Jaj, jsem hledal, že kdy zmizla. To na to bude muset být takto. To nejde zhora, jo? Aha. Tak pokrutěné trošku. No nevím. To tu nemůžeme pozvat žádnou návštěvu, to by nás pomluvili. Ani sem žádná nebude. Na mesiaci zjavně. Přijdou třeba právě. Měsíčně ani se podívat. Disable zatím, sealer. Už, už je to. Už jsme. OK, tak toto bylo na ní zase všetko prostě. Zjednodušeně. To je dost. Zjednodušeně zložito. Takže domček základný tu je, všetko také, čo je potrebné k životu. Máme na budúce by som robil ten gate potom. Jo, ano, to by mě zajímalo. Vzdušný. Aby se sem dalo lozit hore taký, že posledná se postavím a hup, vyskočím vonku. Jo, no, uvidíme, jasně, jsem zvědav. Dobraž, takže se přepnem do pohledu loučícího. Čekat. Tak, no. Albo privítacího. Hej, jo, mi se plete. Nevím proč, ale mám hlavou něco. Jo, kruh, aha, já taky. Jakoby stín teoreticky, který bývá na zemi, tak on je na hlavě. Když se podíváš na mě, tak já ho mám na nohách, že? Ten stín kulatý. Uh-huh. Já zase u tebe ho vidím. Na nohách ho máš a já můj stín je nade mnou. To je jedno. Dobře. Takže jo, takže jste viděli utěsňování trubek ve zdí. A tak. Tak se mějte. Ahoj.